Takže čus, tady Láďa a já vás vítám klasicky u prvního podcastu Klasicky, což je vlastně podcast, kde budeme tady s Milanem a kde budou pravidelní hosté. Jedním z nich je Double J, čus. Čau. A budeme vždycky rozebírat nějaký témata, bude to nějaký jakoby pokec a tak, to uvidíte v budoucnu. Co ty, Milane, to se pochopí, já se mám dobře. Jo, je ti horko. Je mi horko, no. Začalo léto. Začalo léto, skončila mi škola. Aha. Takže... Jak to, že skončila? Já jsem ji ukončil. Ty vole, dal si co pro to? Ne, pro jistotu prostě, no. Já jsem ji prodloužil spíš. To je hezký, aspoň jako to studium. Aspoň se toho víc naučíš. To asi se nestane, ale... Bude chytřejší prostě, no. Já jsem to oddal, protože jsem nestíhal, prostě už to nešlo. Spousta aktivit prostě. Jasně. Prostě to nešlo. Škola musela jít stranou. No, ale jako jo, reálně. Já jsem teda, ještě jsem zapomněl říct na začátku, že je celý léto bude 30%, 35% dokonce, procentní sleva na hero.co/verynice, kde je velký všechno. Archiv všechno. Prostě všech podcastů a dokonce je tam, já nevím kolik podcastů jsme tam natočili. 15 no, určitě. Dost. Vlastně v podstatě půl roku teď no. Jsme tam točili. Jsme nahrávali teda. No jasně. Takže je tam třeba 20 podcastů, které nikdy nevyšly a samozřejmě veškerá historie. A teď to je jedinečná příležitost. 35% sleva, je to celý léto a pak už to nebude sleva. Takže. A tam to funguje tak, že když koupíš se slevou, máš to do nekonečna, pokud nezrušíš. Když zrušíš, smůla, bracho. Sleva zůstává, pokud nezrušíš. Přesně jak. A co to? Ještě bychom měli zmínit třeba... Today's price is not... Yesterday's price. Ale ještě bychom měli zmínit tvůj Discord. Jasně, Discord. Připojujte se na Discord. Jsme založili Very Nice Discord, který už teda byl předtím. Ale teď jsou tam speciální roomky pro subs Hero. Zamčený roomky a fakt dobrá jako komunita a pokec. Jsou tam zajímavé diskuze, no? Hlavně třeba v té subchat. O čem? No o rapu hlavně. Okay. Něčem o rapu, no, ale i tak... No, I o životě. I o životě, hele. Lehce. Milanův život se tam rozebírá jako reality show v podstatě. Je to. To je jako taky no, vděčný, tak my jsme jo? Točili ty podcasty téma. Na Hero a Milan no, tam... Milan, vlastně my jsme tam byli dost upřímní a otevřený. Okay. Takže jsme tam mluvili o našich životech a vlastně... Takže oni tak jako... Navázal se tam nějaký vztah? No. Lehce. Že vlastně Milan lidmi. Tak říkal vždycky, co prožívá, kde se vykalil, co... Proč mu nejde auto? Proč mu nejde co auto? Co holky? A co škola, co práce? Tak každý ten týden řekl, proč je smutnej víceméně. Co kecáš, ne, to není pravda. Ne, dobrý. Smutnej, já jsem nebyl pořád smutnej. Ale tak hodně ta bakalářka se tam řešila, pak teda zjistil, že bakalářka nebude. Ale ona bude, už je, ona je z poloviny už je napsaná, no, takže... No, a tak, takže... Takový VKVčka prostě na Discordu. No jasně, no. Rapový. Jo, rapový VKVčka. Takže tam je to fajn. Doporučuju. Co teď posloucháte? No. Já jsem teďka poslouchal, poslední album, který jsem dneska poslouchal, byl album od Jason Status, to jsou takový drum and bassový producenti. Mm-hmm. Potom, teď vyšlo nedávno, mě to zajímalo, jak to zní. A... Předtím nevím. Denzel nějaký poslouchám asi. Drakea neposloucháš? Drakea, no. To je fakt. Tak jako to posloucháme já teď každý den. Já taky, no. Tam byla kontroverze. Nebo to jako mě to baví třeba. Mě to baví, no. Jakože když to vyšlo, tak jsem byl takový, co? Jakože já jsem ne... Ale to jsme si volali s Milanem a já jsem říkal jako jak... Co to znamená? Prostě mě, jakoby... Když vydá takhle velký jako... rapper, tak jako já se snažím jako rozluštit, jestli to něco znamená. A ono to asi nic neznamená tohle. Moc. Nebo na druhou stranu možná to znamená hodně. Ale ukáže to až budoucnost. Čas. A tam nevědíme. Protože myslím, že to udělal prostě desku takovou, jako že byl v nějaký takovýhle náladě momentální a prostě udělal takovýhle album. Jako, že no, neviděl žádný filozofie. A nebylo to, no právě, to je možná jako jeden důvod. A druhý může být to, jako že už moc nikam jinam jako jít vlastně nejde, že jo. Jako drill už jako nikomu moc nebaví, trap už taky nikomu moc nebaví, takový ty popový rapy a la Post Malone taky už nikomu moc nebaví.
Jamajku už zkusil, Anglii už zkusil, Jižák, tak jako... No tohle si říkám já, no, že jako... Zkusil Ibizu. No ale zase, kdyby jako fakt natočil jako tu rapovou desku nějakou svojí, no, tak ty lidi by to brali asi víc než jako tohle, že jo? Jako kdyby to chtěl ono, dělat. Ale ono ve finále to publikum jako právě asi bude větší, než kdyby udělal no, čistě rapovou desku, asi že jo? No. Že to by mělo velký úspěch v Americe, třeba v Anglii, mm, v Evropě taky, ale myslím si, že tohle vlastně bude mít větší úspěch celosvětově, kromě té Ameriky teda. Vtipný je, že vlastně včera vyšla Beyoncé, nový single. Jo, a tady je vlastně to, takový jo, 90s house trošku taky. Mm-hmm. A teďka někde jsem četl na Twitteru, že jako Drake vydal, a jako, to není houseový album, jo, to jako ne, ale je to takový vlastně taneční, ale není to houseový album. A že Beyoncé teďka vydala tenhle single, jako první single prostě z nový desky, na který všichni čekají, tak to je jako docela asi zásadní, když je to první single, tak vždycky to je ten nejhlavnější. A pak tam bylo jako debata o tom, že jako se všichni přestanou smát, až někdo vydá opravdu, až někdo přijde třetí, nějaký velký jméno, a udělá prostě zase třeba fakt celý takový taneční album, a že vlastně najednou všichni zjistí, že ten Drake jako to vyhrál. Že měl pravdu, ty vole, no jasně. No, že si bude říkat, Drake s tím přišel jako by Drake. No přesně. Což jako může být velká výhra na nějaký období historicky. No a my jsme ještě řešili u nás podcastu, že jakoby ta reception té desky Drakeova, že mi to připomíná dost jako když Carti vydal toho Lada Red, že to nejdřív taky jako hodně lidí disilo, že jo. No. A pak to začali milovat, pak Carti jako přes leto vyprodával, že jo, festiánky a ty lidi na to úplně jeli. No. Takže si myslím, že se to dost rychle může jako obrátit. A tak Drake bude vyprodávat festiáky, ne to, kdyby ne to nejde o vyprodávání festiáku, ale o to, že se jako otočí názory na tu desku. A to mi přišlo, že se otočili za 10 hodin. Jako. Lehce jo, ale asi ne. Začátku asi to ne všichni úplně disili, že je to hudba, která hraje v H&M. Grocery shopping music. No. A pak jako už začaly být hodně pozitivní ohlasy. Jo. Spíš mi jde o to, jestli jako další rapeři to budou. Jestli to je revoluce jako. No, jako nevím, jestli to je revoluce, ale jestli i další rapeři to budou dělat tenhle sound, nebo ne. Protože toho Cartiho jako moc nikdo nemůže dělat, jo, ani. Myslíš, že ne? Já myslím, že ne. No, jako to bych se divil hodně, kdyby někdo dělal další takovou desku, no. Kaně by to mohl udělat ještě, no. Protože ten, jako, že vysamploval spoustu takových těch houseových klasik, že v posledních deskách. Tak ten k tomu má určitě jako nějaký vztah taky, že jo. Chicago a tak prostě. To asi, tak tam ta houseová scéna, jako, tak on to taky má v těch svých trecích, to sampluje od začátku, že jo. Ty houseový, takový ty classics z 90. a z 80. Tak prostě je to možný, no, klidně. Jako mě nejvíc zarezonovala asi tenhle rok prostě Hannah Montana od Kelina. Jo, takhle. Jakože mi přijde, že jako... Tak to asi nejsi jedinej, to zarezonovalo asi jako hodně lidem tady v Česku, že jo. Ale mě teda... Jako jestli mám být úplně upřímný, tak jako s odstupem, tak spíš se mi čím dál tím víc ta deska jako nelíbí, než by se mi líbila. Aha. Ten popstar. Jak to? Jako tohle jsem si měl trošku připravit, no. Teď, nevím, proč. Teď řeknu, nevím. Ale jako já to vlastně vůbec neposlouchám, tu desku. Ty to posloucháš? Jako já jsem to slyšel. No jako ne. Já jsem to slyšel třeba dvakrát, když to vyšlo, a pak jsem si to pustil někdy. Tak já to slyším furt na TikToku, že já to nemusím ani poslouchat. Jo, ale tak já myslím celou tu desku, jako no, ta Hannah Montana je jako highlight samozřejmě. Mm. Ale... Takže se to líbilo a teď si to nelíbí. Ne, mně se to moc nelíbilo ani na začátku. Jakože to je v pohodě, je to dobrá deska, ale není to můj jako styl. Nebo styl, že to ne. A ty seš právě takovýhle jemný R&B. Jo, to jsem, no. nemám, jako tohle... A když vyšel to k smumie, tak si zase říkal, že ti to taky nechytlo, protože je to moc tvrdý. A tohle to moc je měkký, jako už. Ne, to není moc měkký, ale mě třeba nebaví moc, jakoby, o čem mluví ten Kellen. Jako... Tak o lásce zpívá. A o kolesech. No. Já ale nefetuju kolesa. To samozřejmě na Discordu víme, co fetuješ. Ale nevím, no. Mně jako přijde, že tam docela něco říká, ale že jako každý ten track je jiný takový. Dneska jsem to poslouchal znova a jako baví mě to. Jakože musím uznat, že
fakt jako hodně dobrá deska, no. Neumím si úplně představit, že by letos tady někdo vydal něco lepšího. A tak je moc ne, no. Co, Honzo, tebe to baví? Tak já ne, jak tomu dal tak 6 z 10. Jako, není to, pro mě to není úplně smršeno. Tebe to nenadchlo ani jako na český poměr? Ale jo, jako jako... nevím, jestli nadchlo. Jako nadchlo je takový slovo silný, bych řekl. Jako pro mě to není, jako líbí no. se mi nějaký momenty jako dobrý, ale není to úplně... Dlouho jsem to neslyšel, prostě aha. ti řeknu. Víš, jako že... Prostě to, když vyjela Mumy, jak jsem to poslouchal každý den prostě dvakrát třeba. Mm. A teď jako tohle jako neposlouchám pravidelně. A on vydal ten Deluxe ještě, ne? No. To by dal v lednu už, myslím. V lednu, no. Na Silvestra snad. Nebo těsně před Vánocem možná, já nevím. Tak nějak kolem no, Silvestra. No, prostě na přelomu roku. Jo. To tě bavilo? Co? Ta Deluxe. Koho? No Toxe. No jasně. No to je ten... Halo. Ono je teplo trošku. Je pivo s Red Bullem prostě. Maglajs. Pivo s Red Bullem, let's go. Jsem se nenapil to piva. Pozor. Já taky skoro ne. Právě ten Deluxe je super, že jo? Tam vlastně ty tracky, které tam jsou, to zase zní úplně jinak, než ta běžná deska, že jo? To je úplně super. Jakože to jsem právě nečekal, že tam budeš mít dalších prostě 6 věcí, které jsou úplně totální bomby taky. Protože to neudělá nikdo, ty Deluxy jsou takový no. jako... No. Tak no. Takový třeba, že tam dáš šuplíkovky nebo tak. Jako. No, jasně, no. A to si myslím, že tady se to nestalo, tady byly dobrý tracky, no. Ne, ale třeba ta Mumie, tak tomu jsem jako přišel na chuť, to jakoby... ve mně vyrostlo, ale ten Killin, jako tam to úplně nemůžu říct z toho, no. Já nevím, čím to je. Jako mně se třeba ten track Hannah Montana jako nelíbí. Nebo nelíbí, jakože chápu, že prostě to jede na těch koncertech a že ty fanoušci ho to milujou. Mm-hmm. Rozumím tomu. Mm-hmm. Ona ale... neví, kdo je Hugo Tox. Ona neví, kdo je Hugo Tox. Já jsem přišla jenom na Kalina. Oh. Jako rozumím všemu, no. Ale... Já to nefíluju úplně. Já se třeba těším na novou desku nebo nějaký nový projekt od Steina. Že třeba to poslední, to návrat na planetu Zemi, to mě docela bavilo. To je takový to kytarový, ne? To nevím, ale bylo tam to ne s tím Nicktendem, jak to měli ty. No to bylo docela kytarový. Jo, bylo, pravda. Sorry, já jsem si představil kytaru nějakou od táboráku. A ještě tam byl jeden dobrý track. Už se nepamatuju na název. No, ale to třeba mě bavilo víc jako než ten Killin, no, asi takhle. No, každopádně Killin, ale s tou deskou Popstar rozmrdal všechny. Žebříčky vlastně úplně. To bych teda vůbec nečekal, já třeba. Dokázal vlastně něco, co ještě bych řekl tak před dvouma rokama bylo absolutně nemyslitelný, a to je 500 tisíc posluchačů na Spotify měsíčně. Já si pamatuju, když Sheen, myslím, že překonal 200 tisíc a to bylo úplně wow, ty pičo, tak to je úplně, jakože je to strašně moc. A že už si neumíš ani představit, že by někdo mohl mi víc. No, a pak vlastně, když vyšly, jak se to jmenuje, Příběhy a stíny, myslím. Příběhy a sny. Tak. Ten stín bychom potřebovali nějaký tady. Tak. Klimatizaci ti zapnu. Tak s tím on překonal 400 tisíc, že jo? Jo. A to už si... Nebo 420, jo? No, no, jasně, no, prostě přes 400 tisíc, to už jsem si říkal, no, tak to je úplně maximum, víc už to nejde. A pak vydal Killin a dal přes 500 tisíc. To kolik jako lidí tady má Spotify, ty vole? Já nevím. No, jako čím dál tím víc. To už asi bude, jako určitě to bude přes milion už. Když, no. No, ty vole, tak jestli mám... No to bude asi víc. No to bude víc. To bude třeba 2 miliony. To mi neříkej, že polovina lidí, co má Spotify, si jako pouští Killina nejvíc. Tyva, já nevím. Jako. To mi neříkej. To je teda to neznamená nejvíc. To znamená, že minimálně jednou za měsíc pustili jednu jeho věc. Jo, takhle. Ale... No tak to je reálný, no. Ale teda zajímalo by mě hodně, kolik lidí má v Česku Spotify. To, no. To se dá zjistit nějak, ne? To bychom museli... Zavolej nám, někomu... mám tu týdny. Zavolej tam. To bychom možná museli někomu napsat mail, ale já jsem chat někde, nepsal to někdo na Discordu. Jo, tam psal někdo, že jestli nejsou nějaký statistiky na netu o těch streamech. To asi, ale nejsou, nevím.
No, na to je nějaký web, ale na, do toho mají přístup podle mě jenom ty artists. Jo. Že nějak. Jako a ty by tam třeba mohli vidět, kolik lidí má Spotify. To nevím, jestli vidí, kolik lidí má Spotify. No, každopádně si myslím, že to je jako zjistitelný. No. Mm. Bylo by to zajímavé. No, ale je to brutální, no. A taky je to určitě tím, že prostě to furt roste, že jo. Mm. Pořád prostě... Ale jako taky Lenová deska to jako... Už... už to vlastně je dneska úplně jako přirozená věc, že se na tím ani nikdo nepozastaví a vlastně máš pocit, že to ty lidi poslouchají zadarmo, ale to není vůbec zadarmo, že jo. Ty lidi si to jako platí. Jo. Což no, kolik stojí Spotify? Nevím. 199? 10,99? Ne, míň. Tak 120? Nebo já platím 149 za Apple Music. Nějak takhle, ale nevím ani už. 100 pár Max. No. No ale každopádně ta Kelinova deska už jako má fakt úplně minimum společného s rapem, že jo? No počkej, a ty bys to čekal tyhle čísla? Jako, nebo přijde no, neček, vlastně, ne, jako k němu jako, nebo obecně? No obecně bych je nečekal. Ne, k té jeho desce, jako, že ho takhle úplně jako vystřelí, úplně takhle blázně. Jo, tak on, my když jsme natáčeli podcast předtím, než to vydal, tak já jsem řekl v tom podcastu, že očekávám jako útok na desku roku a že jako čekám fakt velký čísla. Teda nečekal jsem takhle velký, no. Ale čekal jsem velký, no. Tak jako u něj je to nějaký, jako on už jako měl brutálně velkou vlnu, že jo, když vydali Růže a když on začínal, nebo začínal vydávat, tak každý jeho klip měl hrozně velký čísla. A pak vlastně, když než vydal ten debit, tak asi dlouho čekal s něčím, prostě mi přijde, že ty lidi dlouho čekali na to, než jako něco vydá. Mm-hmm. A vlastně, že jak kdyby to promeškal trošku, to momentum. Jo. A vlastně To minulý album nemělo jako to svědomí, takový úspěch. To až trošku zapadlo. Jako. Jo, no to zapadlo, ale to mně se líbí dost. No. To album, jo, to mě taky. No. Tam, má, jako, tam jsou super tracky. Ale tohle se mi celkově líbí víc. Ale některé tracky na tom minulém se mi líbí víc, než který jsou na tomhle. Do mě se právě líbí. Chápu to. A mě se, mě se jako serotonin je třeba strašně dobrý track. Jo, to je s tím Agem. Dej to na papír. No. Mně se líbí to, sedíš tu nade mnou. Nebo to je jasný, že to peníze. Se ti líbí. No, tak. Počkej, jak on to tam říká? Sedíš tu nade mnou. Sedíš ne. tu nade mnou? Ne, sedíš. Nevím, stojíš tu nade mnou. Stojíš tu nade mnou. Ležíš tu nade mnou. Na palandě. No. Ležíš tu nade mnou. Tak to se mi tančíš tu nade mnou. Tančíš, no jasně. Ach jo. Peníze v ruce mý. Za peníze v ruce mý. A proč je to důležitý teď to říct? Protože jsem se strašně chtěl vzpomenout na to, že se mi to líbí, mám to rád. Dobře. Miketoflo se to. No. takže jakoby obecně takovýhle čísla jsem nečekal, no. Ani já. A otázka je, kdo to může ještě... Ale on kdo to, může ještě, to přebombí. Ale on to jakoby fakt, to on to jakoby fakt udělal dobře a jakoby z nějaký části dost promyšleně. Že jako on sypal ty singly, že jo, Praha, Vídeň, prostě úspěch. Tiká, že pak jo. To nechal trošičku bejt, že jo. Pak vydal Tiká, který na té desce není, ale za mě nejlepší jeho věc, co udělal. To já taky myslím. Rozhodně. Což super. Jako zase brutální, jako on dávkoval ty bomby a tam už se jenom čekal, no tak teď prostě vydá největší bombu, že jo. Jo. A tam je jako to štěstí, nebo štěstí, že se mu to jako podařilo, že ta deska je prostě dobrá, od začátku do konce, jakože, že to není, že tam jsou tři dobrý tracky, ta deska je prostě dobrá, jako. Za mě teda. Jo, já se taky myslím, že a je dobrá. A hlavně, ještě, ale... sorry, s tím TikTokem, obecně. Že jo, to úplně jako... Jak tam dá ten leak? No. Jo. Tam začal leakovat a prostě jako z nějakého marketingového pohledu prostě dropování desky to udělal úplně... Za jedna. Úplně za jedna, ale jako myslím si, že tohle by mělo být bare minimum, jako. No to, no přesně. Že jako jo, něco udělat trošku jo. Jinak. Přesně. No. A to nemusí být jako žádný šílenství. Jako no jasně, to může být cokoliv, ale prostě... Tohle jako není vlastně zas tak těžký vymyslet, ne. Že jo? Není. A je to strašně super, je to hrozně fresh. No. Že, a teď je to tak easy, jako že dáš prostě leak ze svý nadcházející desky. Jeden leak jednoho tracku na TikTok a natočíš na to nějaký krátký video. No a tak tam bylo a víc ono, jako takových bylo, kroků, který ale to bylo, zároveň byly dost organický, protože on na tom TikToku byl předtím už. Jo? On si neudělal TikTok jenom, aby si tam promoval desku. On tam s těma lidma je, proto je to prostě tak jako jakoby organický a dobrý. Že? A dává to smysl, prostě není to nic na sílu.
Jako některý rapeři si udělají TikTok a jenom tam dají nějaký teasery prostě na svůj desku, no, a jinak se jdou. Ale to snad předtím, než to mělo vyjít ta deska, tak to byl nějak nejpoužívanější zvuk na TikToku, no, že jo? Ten jeho, ten leak. Okay. No. Což je jako cool docela. A pak vlastně mu vybuchla ta Hannah Montana, ta VIP jakoby verze. Ještě oni to teasovali, že to udělají a udělali to. Takže tam jako se všechno... Jediný, co bych tak jako řekl, že měli udělat tu Hannah Montana klip dřív, mnohem, dřív, než ho udělali, ale jinak... Klobouk dolů. No, jako jo. Klobouček. Jako jo. Já vlastně souhlasím asi, no. A co teď? Mě to opět teď potvrzuje to, že prostě D-Cop je nejdůležitější osoba jako v českého rapu prostě. Včem má prsty D-Cop, tak to jako... A to už je to další dobu, že vlastně furt father. Jako to... Ať on to tady celý zvednul, no, že jo? Jo, to je pravda. A jako... A je to vidět, že čím víc v tom má prostě D-Cop, tak tím to má jakoby větší úspěch, mi přijde. Jako. Mm. A zároveň schopen podle mě i ty nový lidi jako tam k tomu přivíst, jako další, víš, že jakoby okolo něj se točí lidi, kteří jako mají nějaký talenty nebo něco, že vlastně je schopen jako uvíst ty lidi na tu scénu a není to úplně, není to debilní, jako je to vlastně... Není to na sílu, no. No, no. Což jako je těžký, že jo, vlastně najít... A tak on to jako zároveň dělá, on to zároveň ani jako nedělá, ale to je takový fakt organický mi přijde. On je prostě jenom tak jako pomáhá. Ale nebo to tak vypadá. Dobře, no. Nebo to tak jenom vypadá, jakože... Co? Že to je organický, ne? No, já si myslím, že je. Já bych řekl taky asi, že je. Okay. Jako nepřijde mi nic tam jako vykalkulovanýho moc. Teďka bude mít křest v Braníku na těch ledárnách. Jo. Po půl roce. Po půl roce to vyšlo, to. No tak možná to není křest. Je to křest? Je to křest, jo, tak nekecám. Jako takže... mě ty křesty obecně přijdou jako... To je český fenomén, to tady to máme napsaný. To je český napsaný. Fenomén, no. A ne, to je prostě to je něco jako prostě mexický týden v Lidlu, že prostě jenom musíš k tomu, musíš jako... Řekneš tam mexický něco... Mexický týden v Lidlu. Jako musíš tam říct jenom něco, aby si dal další důvod těm lidem přijít, že jo? Přesně. Podle mě nic jiného v tom není, no. No to určitě ne. No, jako, takže český fenomen. A to fenomen. Je sranda, že v nejvíc ateistický zemi v podstatě se křtí. Jo. Se křtí, ty vole, jak... Na běžícím pásu, no. Ty vole. Jo, no. To je každý, každý týden křest. Ty vole, nikdo není pochřtěnej. Ale všichni ale ty křtí. Všechny desky jsou pochřtěný, ty vole. No. Třeba Jägermeisterem nebo Havanou, ty vole. No, nebo čímkoliv, ale jako... To prostě někdo začal. Ty ve, kdo to křtěl jednou tím Ice Coffee? A je to hlavně specifikum jako rapový scény, mi přijde jakože... No to určitě. Normálně no. To dělají všechny kapely. Jako jo. To, já bych řekl, že jo. Takže ty kabáti mají křesnesky, no jo. Jasně, určitě. Fakt? No jasně. OK. A v zahraničí to není? Nevím o tom. Jakože... že by udělal Kanye křes, no. Podle mě, jakože je release party, nebo možná nějaká show, kde třeba jako... No jasně. Tam poprvé, že třeba... Parties, ne? Nebo, ale vlastně tohle je fakt zla... Jako, a tady to není jenom u desek, že? To je i u knížek třeba tak, že, jako, že vlastně polujeváš ty knížky vlastně jo. Bohemkou, jako teplou. Ale mně by přišlo třeba víc... Nebo jako ten křes v podstatě je jenom koncert a poleje se to tam, že jo? To je jako celý. Ale... Když máš štěstí a chytíš CDčko, který hodí do lidí. Jako udělat fakt release party. Co mi jednou házel na ice cream, jsem křtil CDčko, jak jsem to hodil. A bude to zalítlo, bude až k baru. Jo. Na zem. To tam rošlapal někdo. No, nevím. Ale jako udělat dozadu. Fakt jako release party. Jakože fakt party. Což jako mě se tady vůbec nedělá, že jo? Protože že to jako pustíš a je party. Nevím. No, přesně. Ne nějakou třeba DJskou, že tam seš a udělá se tam něco jako navíc, nebo něco takového. Protože oni se dělali release party v těch krámech, že jo? Dokud ty krámy zajímala scéna, dokud to nevyždímali, pak se na to vysrali. Ale a pak ty krámy nic, že jo? Nebo jsou nějaké. Teď už se, no jako jsou, ale jako to už jsou korporáty všechno v podstatě. No jako Drake, když teďka vydal. Vlastně v The Streets dělají, to ještě není korporát. Ano. To musíme říct. Tam se dělají release party ještě. Abych nekřičil, sorry. A Vorel měl ještě. Back to you, Vorel měl release party ještě vlastně prosinci. Yes. I'm vlastně sorry. Drake, když teďka vydal, tak on udělal jakoby party pro svý kámoše, že jo? A tam jenom hrála ta deska, jakoby. Jo. A on ani tam nerepoval nic, jenom prostě tam chodil, chlastal a bavil se. A to mi přijde jako víc cool, než...
Ale tak dá se to... Ale to podle mě jako jasně, jeho to stojí prachy třeba, že jo. Že on to udělá... A tak pro... oni že on třeba udělá... na Kidlery Spartu to udělá někde na bytě, víš, jak to nevím. Jakože, nevím, jasně, pozveš 10 kámošů a... No jo, tak to je, tako, to je takový český level toho, no. Release party v autě. Ale ne, jako, to, jako tohle... Ale já jsem myslel přijde... fakt jako party, prostě kam můžou přijít lidi, víš? Jako... Jako třeba Káně, když pouštěl... listening party, jako. Madison Square Garden. No. Jasně. To bylo dobrý. To a vlastně, bylo nejlepší. Vlastně Vorel to udělal, že jo? Jak jsme jeli tím autobusem. Jo, Vorel to udělal. A on nám pak pouštěl desku na sedmičce, že jo? Ty bo, to bylo tak milý. S Bohem mušličko. Tam byl Petr Mára i. Byl, jo. Byl, no. Jo, jo. V autobuse. Ne, on pak přijel na tu sedmičku. Prostě, kdyby ho nejmín v životě čekal, že přijde Petr Mára, tak přišel sám Petr Mára. Na sedmičku. No, prostě. A nikoho tam neznat. Takže se tam bavil s náma. To bylo dobrý. Jako, to je taková srdcařina, no, tady to. Hmm. To nikdo a jiný. Tak to byl taky nějaký jako... Bylo to jako taky projekt, prozvaný, no. Jako nějaká sponzorovaná akce to byla, že jo? Asi jo. No určitě. Určitě, no. No. To, tak to ale zase to máš jenom komentovaná prohlídka. Ale zase to jenom jako prozvaný, že už to máš vlastně jenom pro ten úzký okruh. No, jasně, no. My se mají o to mysli. Pro média a pro Milana. Jestli udělat jako release party takovou médium. Velkou, taky to médium. Seš médium. Taky to médium. Médium rare. Máš doma ty kameny. Medium well done. Co? Medium well done. Hmm. Promiň. Takže místo křtu bych teda taky to release party jako za mě. Radši to médium teda taky. Radši to médium. Hmm. Je to divný takový, mně to přijde taky takový. A hlavně, a tak jako já jako vlastně tomu rozumím, tak je to promo a tak dále, ale že to uděláš po půl roce třeba, co to vyjde, to, tak to je divný. To asi blbě vyšlo. Je to prostě jenom důvod navíc jako na ten koncert jako jít, no. Že jako vždycky křest, jakože je větší. Že to je nějaký větší, způsob, ale vlastně jako, není, že jo? Není, no. Hmm. No. Vůbec. Je to fenomén. Jako mohli by tady rapeři dělat víc jako parties, no. Tak třeba Nobody nedávno udělal jakoby Secret Edict, mm-hmm. Secret, kde vlastně v Andazu, že jo, v tom hotelu udělal jakoby mejdan pro to, pro pár jakoby kámošů nebo známých. Mm-hmm. Mě o tom říkal Day 6, který tam byl pozvaný. A mně to přijde strašně super, tady, jakože já často přemýšlím nad tím, jakože bych organizoval jako mejdany. Tajný. Ani ne, toho, ani ne tajný, ani ne tajný, jako. No tak to udělej, jako, prostě neuděláš. Toho. A kdo by tam přišel, jako? Lidi. Vy tři, možná. Já ne. Teda dva. Jo, ty my ne, tři. Dokonce ty nechodíš na party. No, tak dobrý, no. Tak my tři aspoň, prostě. A tak to zkus. To nestojí tolik. Záleží, kde bys to dělal, no. Teďka jsme byli v jednom super prostoru na Mejdan. Akorát je to teda daleko, jakože to není v centru, no. Jakým? To je na Pragovce. Tam byla jakoby blešák. Mm-hmm. Ve velkých uvozovkách, prostě ale je to tam fakt pěkný, je. Jako. Čistý hajzly, pěkný prostor, dva bary bys tam vešly. Hlavně ty čistý hajzly, no. Tam člověk stráví spoustu času. Co to je, kámo? No, jsem to nemyslel vůbec. Ne. Takhle jsem to vůbec nemyslel. Jakože tam bylo mejdlo a nechyběl tam to... Utěrák. Zrcadlo. No, takže tak. Hmm. A tak to udělej. Tak možná časem. Máš to, jak se to jmenuje? Twitter. Máš Twitter, no. Nebo co mám? No, jako dosah máš na to, abys udělal party? Jako kde? Kdekoliv. Jako v podcastu, nebo na Twitteru, nebo na Instagramu? No celkově. Myslíš? To mi teda právě přijde, že nemám za tak velký dosah. Ty mi přijde, že máš dost velký dosah. Teda. Jako na to, aby si udělal party. Když party dělají lidi, kteří mají 100 followerů. To je vtip. Ne, to není vtip. Ne. To by si naprosto vážil. A tak nemusíš se to jmenovat Milan Bartušek party. Milan Bartušek. No. Jak bys to pojmenoval? Nijak. Nijak? Nijak. Nijak. Ty a je to. A je to. Kam jdete? Nijak. Jdeme do Nijak. Dneska jdeme na Nijak. Nijak. Kdo tam hrál? Tak dobrý, no. Ty. Hrál bys tam? All night. Určitě hodin. Bych tam hrál. Jsem četl v nějakém článku, že jsi DJ. To není v článku, to je... Ne, je to v článku, to v jednom článku. To není... V kterým to je? Jo, je to, to v článku. Je to? No. Tak já hlavně teda. No. Nevím, jak Honza... Já vůbec. No, tak... Já nejsem DJ, ale rád bych. Rád bys to? Hrál? Rád bych byl. Fakt? Já jsem si koupil kontroler.
v roce 2018 nebo kdy. A doma jsem si toto, že jo, zkoušel. Pak jsem to zahodil, protože jsem neměl kde hrát. Já jsem si koupil tenkrát kontroler a říkal jsem si... Doma. A říkal jsem si, tak, tak třeba za rok bych mohl hrát na to Ediktu, ne? Víš co, že? Já jsem si říkal, tak se jako... Do roka, do dne. Do roka. Tak když si koupíš fotbalový míč a řekneš, to za slavě, pak jsem, tohle, pak je pomoc. Pak mi to jako začalo docházet, no, když jsem poprvé tebe jako na to tak jako šahal, jsem vůbec nevěděl, co dělá. Musel jsem to všechno naučit sám. Ale jako kdybys to pohrotil, tak to asi není úplně nereálný, ale já myslím, že jsi to úplně nepohrotil. Úplně ne? Jsem to nehrotil, no. A hlavně jsem neměl jako žádný... tomu ty tři dny, ne. To je víkend. No to ne, zase, to zase ne. Ne? Ne, víkend. Nevím, třeba jednou týdně, dvakrát týdně jsem jako hrál doma. No, doma. Tak to je málo. No tak to je jasný, že to je málo. Tak super, takže se můžeme těšit na party. Dělej to, ale fakt. No, a když Honza dělá furt nějaký party, tak to můžeš dělat s ním, že jo? Já nedělám party žádný. Ne, Honza nedělám party žádný. Už Honza party jenom přijde jako hvězda. On tam jenom přijde do hotovýho. No. K hotovýmu prostě už. Z 5 minut předtím, než mám. No, ale hraješ teď často dost. Teď jsem hrál docela hodně, ale teď je taková pauza, což mě jako nevadí celkem ani. Prvního sedmí bude pitchers. Ale vlastně prvního sedmí je zase pitchers. Pitchers. The Pitchers na náplavce. Bar. Na ale... No, bylo toho dost a byly dobrý akce, no. Holár a tam. Tebe nejlepší byl ten Holár, ne? No ty Holary, to je zajímavý. Ty před měsícem, super, no. Před měsícem byl úplně fakt jako top made na Holaru. Jako ten Holár má super vibe, no. A mně přijde, že jakoby... A taky super, jak to že tam, to končí to tam, o půlnoci. Teď jsem to chtěl říct, že jak to končí o půlnoci, tak mně přijde, že si to člověk třeba víc užije. Že máš pocit, že to je jako víc. No mě minimálně na tom přijde cool, že ty lidi aspoň přijdou v čas. Jako. No jestli. Že prostě v 10 je tam úplně normálno. Jako, jo, což nikdy se mě nestane, než děláš party. Tam v 10 nikoho nemáš. No a tam zároveň i pro tebe jako DJ je to dobrý, že vlastně ta akce jako, že dlouho začíná často. A pak to se dojíždí. No, že? Vlastně tam, ty když jsi tam celý večer třeba. No celou noc, tak je to únavný hrozně, že jo. Nebo nechceš, že tam jsi od 10 prostě do 5 a ten pík je stejně jako 2,5 hodiny. Jako To je tak od 11 do 1 třeba, ne? No tak jako zde jedno, to je záleží, ale vlastně, že tohle je super, no. Že ty lidi si toho víc vážejí, nebo to říct tak úplně jednoduše. Je to víc special, asi. No. Super. Je to ještě možná bych se lehce ohlídl na ty anděly, když tam byli. Tam jo, vlastně my jsme tam byli, no. A tam byl nominovaný, že jo, Smek 58G. A Tox. Vyhrál to Smek. Ten tam i měl performance. Yes. Byl divokej. Ten teď má... Ten je vysok... Smek jako naskočil na brutální jako vlnu, vej. Čekal jsi vlastně... to třeba ty, ne. Že ještě bude mít takovýhle jako... Jako, že to bude takhle velký, jako, aby řekl, tak asi úplně ne, no. Jako v jednu chvíli... Čau. No, jako vlastně on to úplně změnil za celý, vej. Jako, že prostě za poslední, já nevím, co to je, 3/4 rok třeba, nebo rok? Já bych řekl tak 2 roky, že už? K tomu směřuje. No mně přišlo, že si k tomu tak poprvé jako líznul, když udělal to, jak se to jmenuje, teď mířím na hotel. Že jako, jo, skončila show. Že tam udělal první takový jako současný rapovej. Že mi přijde, on se tomu dlouho bránil a on to jako nejseš tam slyšet, jo? Ty už jsi ožralej. Už tam zůstaň. No, s tím pivem v té ruce. On to jakoby trochu i disoval, že jo, dřív. Jakože všichni tady znáte stejně, rap, no. Jako. Všichni tady děláte prostě, já nejsem hip-hop, já nejsem rap, já jsem... Snack. No. A tak on to pořád má jako jinak trošku, že jo? Jako pořád no, tam no to jako... má, ale jakoby na ten Grime se trochu vysral, ne? Lehce. Jakože Grime tam není moc už. Není. Jako na Chiméře 3 třeba není Grimeový track, ne? Já bych se musel podívat. No, tak jako je tam to, jak tam je ten drum bass, tak to jako by se trošku dalo, jo, považoval si. No, to by se trochu, jako to v Grimu se dělalo, ne? Jo. Ale jinak je to víceméně nějaký současný rap prostě, no. No, tak... Pak, ale on tam je ten Molotov, že jo, což je zase úplně něco jiného, ale ten Grime, nevím. Myslím si, že on prostě teďka dělá takový ten britský zvuk, jako teďka ty rapeři, i ty, co dělali grime dřív, tak v Anglii, tak dělají spíš rap, že jo, britský, vlastně takový ten, že tam jsou, máš tam nějaký náznaky, ale vlastně spíš je to rap, než grime, jako no, nemáš no. Tam, nebo drill už teda, že jo, a ten drill je teďka takový vyčpělej trošku,
ale tak když se podíváš na třeba Little B, teďka má nějaký EPčko, je tam Gigs, a to je třeba strašně dobrá věc a vlastně nevím, jak bych to zařadil, to je, tam je jako všechno, to je napůl rapová věc, zároveň ta flow je taková třeba grimeová, to je hrozně, ono to taky to má nějaký vývoj, ty věci, a myslím si, že už jako se to nedá ani možná nějak totálně zařadit, jakože tohle je grime, tohle je rap, že už to tak jako, a speciálně v té Anglii, to úplně splývá ty věci totálně, pokud to nejsou ty drily, které jsou jasný, jakože. Ale já nevím, no, tak já myslím, že vlastně je to možná jedno. Jo, asi jo. Jo, jo, jo. Jako, ale možná taky tady zajímavá myšlenka, co, jako jestli teď, když vlastně najel teď do toho v podstatě jako rapu, standardního v úvozovkách, tak vlastně asi jako nabídl něco, co tady nebylo, že jo? Hmm? Protože nějak by to asi nemělo takový úspěch, jako. Tak on umí fakt dobře rapovat, že jo? No. Jakože neumí jako... Ne... To je prděl, že řekneš, nabídl něco, co tady nebylo. Umí dobře rapovat. Rapper. Víš jak, tak. Ne, ale mě, jako... Měl by to být základem, mě... samozřejmě. Ne, ale mně přijde, že jako, když si poslechneš, jako jak píše, jak rapuje Smack, od těch jako jiných interpretů tady, tak je to fakt jako rozdíl. No, podle mě velký. Jo, jo, jo. Takže to, jak říká, že je tady nejlepší MC, to jako je fakt pravda, no. No, to určitě. Jako někomu by se to mohlo stát, že jo, to jsou jenom takový ty keci, ale no, to je fakt pravda. To se mu jako fakt musí nechat. Jo, tak mně přijde, že on se od začátku na to brutálně zaměřoval, aby byl vyskillovaný MC. Jo, jo, jo. A on furt jako si psal krátký texty a jako fakt to jako studoval tu techniku dost. Hmm. A on je jako velký fanoušek, že jo, rapu, což je teda většina raperů, ale on je fakt jako no, co ho znám, tak je fakt extrémní fanoušek hudby. Jako, jo, jo, jo. Jakože fakt velký. Třeba Izumandias je taky takový velký, ale jinak jako mi nepřišlo, že jako jinak jsem se nesetkal s takovýmhle až jako fanatickým fanouškostem. To já právě taky ne. To je kolikrát... Já si pamatuju, že když jsem se jako bavil třeba s Izem, tak já jsem poslouchal nějaký desky a on poslouchal všechny. On si poslouchal všechny. Jasně. A to je právě to, jako, že fakt úplně miluješ ten rap prostě a poslechneš si všechno a máš rád skoro všechny aspekty toho rapu. No a proto ten Smack se prostě vyskilloval, protože jako miloval tu techniku a chtěl hrozně podle mě takhle jako umět rapovat. Takže on je vyskilloval. On si může dělat, co chce, jako no, v uvozovkách. Jako. Jeho vůbec nebrzdí žádnej nic v tomhle. A zároveň si myslím, že i součást toho úspěchu, který teďka má, je, že ty lidi vidí, nebo ty fanoušci, vidí, že on to, jakože ta hudba pro ně je úplně všechno. A že to je hrozně vidět a slyšet. Že vlastně, a ty lidi to poznají, že to máš rád, že to neděláš, že to není, jakože to není nějaký tvůj výmysl, nebo že tak jako ze sebe děláš nějakýho, někoho, kdo nejseš. A že to je jako velká část toho úspěchu. No. Prostě, že vlastně ty lidi to poznají, že ty to miluješ. Ale tak to měl vždycky mě... zároveň. Jako no, ale prostě ono to je potřeba vždycky, podle mě to jako... jako on teď přišel to před nový jako... lidi, prostě on teď no, nabral tak, brutálně fanoušku. Tak, no. Možná by se dalo říct jednou tolik, co měl. Že ty jeho fanoušci jako už byli takový ospalí z dřívějška a ty chodili jako na ty shows, jako shows měl furt, jo. Ale teď jako konečně se mu podařilo nabrat jakoby ty nový, jako tu novou základnu. I ty fanoušky na internetu, že jo? No a kde jinde? Jinde nejsou. Ty fans tam cítí to srdce. To slyšíš prostě a to je hrozně důležitý. Podle mě v momentě, kdy se to pustíš, že ten člověk to jako dělá úplně jako z toho, že to miluje. A to je podle mě zásadní. Jako totálně. A to tady moc jako úplně nemusíš tolik poznat. Jako není to tolik vidět. Jako. U něj jo, to je hrozně poznat. A ještě jsem chtěl říct, vole, že on má takovou jako komunikaci na tom Instagramu a tak, ne? Že si občas říkáš, ty vole, jako jestli to není trochu moc, ne? Ale že mi nemusel takhle reagovat. No jasně, ale já jsem nad tím přemýšlel a uvědomil jsem si, že jako tady ty věci vlastně zažívají jako všichni rapeři, akorát on to tam prostě dá, víš co, na ten Instagram, jako. Že... To je struggle. No. Jo, no, jak jako ono to je, jako já bych nechtěl být rapper v Česku. No, to jako se zblázním. Jako, že to je jako, to je fakt o nervy. A to jsem to jako nezažil, tu disciplínu. A jenom z toho, jako, co vidím a co registruju, ty vole, tak jako to místa může být fakt struggle. No, no tak skoro na každý koncert, tak tam se něco posere. Tam se něco posere, no přesně. To si jako třeba, když hrál někde, kde to bylo,
teďka, jak tam nebyly repráky. Hmm. Což, ale jako, jako zároveň, tyvo... jakoby je to trošku i tvoje chyba, když přijdeš na koncert a nejdeš se podívat, jako, jestli tam ty repráky no jsou. On, no on říkal na tom Instagramu, říkal, že uznává, že to, že snad buď nedělal zvukovku, nebo... No, dělal, on tam nepřijel pozdě. Že jo? Tam přijel na poslední chvíli. No, no. Tak to je jasný, no, že jako se může něco dosrat. Když nebude tich, nebo jak to bylo? Dokud nebude ticho, nevystoupí smek. No a dokud nebude smek, vy, hele, vy tady řvete, vy tady řvete. Ticho, kazíš to všem. Kazíte to ostatní. Kazíte to ostatní. To je dobrý, jako to je jak ze školy. Vlastně. Dokud nebude smek, nevystoupí ticho. Není to tak dávno, co Bulhar vydal desku Dripolar. Já jsem o tom i točil TikTok, že vlastně tam už před tím vydáním bylo takový jako... Nebo potom Romeovi, že jo? Už potom Romeovi, no, se snesla taková jako vlna docela. Se vozívali lidi, že jo? No. Což je dost zajímavý. A vlastně potom, co to vydal, jako já jsem na to natočil recenzi, ale jako neberu to, že já jsem jako součástí toho asi. Čeho? No, myslím, no toho jakoby fozovka hejtu, jako přijím, že jsem natočil jako objektivní... Já můj pohled. Myslím, ne, já si myslím, že jsi tam říkal jako věci, jako takový argument, jako co si dávají myslím? Smysl. No, jako můj pohled, ale no, že fakt hodně příspěvků a hodně lidí jakoby se na to ozývali, což mi přijde dost zajímavý, jako to mi přijde možná jako zajímavější, než tady řešit tu desku, ten case toho, jakože... Mm-hmm. Těch reakcí. Těch reakcí, jak to, že ty, já si nepamatuju, že by na nějakou desku, ať už pozitivní nebo negativní, ale že by bylo tolik jako reakcí, že tolik lidí by cítilo jako potřebu k tomu něco říct, ty vole. Jo, to je pravda, no. A že to není nějaký jako osobní jeho přešlap nebo něco, víš co, že je to prostě jenom... Co vlastně na konci dne, to jsou jenom písničky, že jo, v podstatě. Že to jako o nic v podstatě nejde. Hmm. Ale jako spoustu lidí si to úplně řekl svoje brutálně. No a tak, který ty reakce převažou teďka v tuhle negativní. Chvíli, o kterých se bavíme? Určitě negativní, no. Jako... Okay. Jenomže ono to je taky, jako když ty přijdeš třeba, jak byl ten post na Megu, že vyšla deska, tak jako mid, vole, negativní. A to už jako moc lidí tam nepřijde a jestli to otevře a tak já napíšu něco pozitivního. Tak no, tak teď už jako... Jo. Víš, že když je hodně té negativity, jo. Tak jako už fakt jako málo kdo má tak v píči, aby jako šel... Tam napsal, vy jste debilové, je to dobrý. No, jasně. Jo ale jsem tam, i to jsem viděl. No. Jo, ale jako většina lidí to neudělá, i třeba ty, co si to myslí. Jo, to je pravda, no. No, jasně. Můžu napsat úplně... To jak tři věty s tím, že hele, jako mě to přijde docela v pohodě, jako víš, jako, že jasně, no. Tohle jsem nikdy nepochopil, tenhle ten. Ale tak to se děje od začátku, že? Ne, jako ani moc neřeším jako to, že CZ, je že toho je tolik negativního, ale vlastně to taky, ale jako ten počet těch jako vyjádření se k desce, jako mi přijde, že nemá obdoby, jako. Viktor vydal desku, která byla hrozně velká, která měla prostě 7 milionů přehrání za 7 dní. A jako nebylo to tak... Nebylo jako, to tak probíraný. Ne, jako. Jasně, samozřejmě vidíš ohlasy jako na Instagramu toho interpreta, tak to je jasný. Ale tady vidíš hodně ohlasů i všude. Jako. To je pravda, no. Proč si myslíte, že to je? Ty vole, možná, no. Jako, možná on je takovej... Jako, že třeba Sheen... neříká třeba tolik konkrétních věcí, nebo jak to vysvětlit. Jako, že vlastně, provokuje. No, že tam, že ty lidi rádi to vrátí naspátek nějakým způsobem. Hmm. Že třeba na této desce, jako co on říká, tak je takový, jakože podal jsem si s tebou ruku, musím si dát sanitou. Tak to je takový, jako takový červený hadr trošku, jako to může fungovat. Víš, jakože vlastně, a pro někoho, kdo... řekne, hele, to se mi fakt jako nelíbí ta deska, nebo je to takový sou, tak prostě si řekne, tak just to napíšu, jako just jasně. To tam jako pošlu, ty jsi nasral jako tady, nebo že může to tak na lidi působit, si myslím, že vlastně ty tam jenom, když, ne jenom, ale když jako často říkáš, já mám víc peněz než ty a prostě je mi to jedno, tak jako na spoustu lidí to působí fakt jako totální, provokativně, jako red flag. Provokativně. A ty lidi prostě rádi se ozvou na to konto. Kort ještě na netu, jako no. A to si myslím, že třeba je rozdíl proti Viktorovi Sheenovi, který prostě neříká
tolik z takovýhle věcí. Nebo komukoliv asi jinému. Nebo tady, takovýhle reakce. No, tady si uved jako tenhle ten příklad porovnání jako v těch číslech, jakoby, že se to dá nějakým způsobem porovnávat. Ale takže to si myslím, že může být ten důvod, no. Mm-hmm. Že vlastně ty lidi jako si řeknou, tak teď to tam jako fakt napíšu, protože... Že si to nenechají líbit. No, no jak, dá se to takhle říct, no. Jako je to takový... Že si nenechají no, jako srát na hlavu. Tam jde o to, tam jde o, tam jde o to, že on hodně jako flexil v té komunikaci na internetu, že jo. Jako nikdo jiný by si asi nedal screenshot prostě ze svého e-shopu jako tržbu, no. Merče a hodně jako flexil. A on to pak přestal dělat. A já jsem třeba čekal, že nějak teda, že jako, nevím. Že se jako změní něco. No, no že něco se změní. Jako protože v tý, ta komunikace, v tý hudbě, ta jako. Komunikace se změnila, že jo. Takže já jsem čekal, že třeba to udělá trochu jinak, ale on podle mě se jako vědomně rozhodl, že to prostě urve a že si zatím bude stát a že najust to tam pošle nejvíc, jak může prostě. Úplně, to je dost možný, no. Že ti to, že ti to prostě hodí úplně do držky, jo. Co nejvíc. Jo. Jako, nebo tak to ani působilo z té desky, jakože jo, vám tohle vadí, tak tady to máte. A stejně to bude mít čísla. Mm. Ale to jako se neví, to, ty nevíš, že, jestli to ty čísla bude mít v tu chvíli, když to děláš. Jo? Díky, že jste se dívali nebo poslouchali až sem a jestli chcete slyšet celý podcast, tak budete muset jít na herohero.co/verynice, kde jsme natočili přes hodinu dlouhá část toho podcastu tam ještě. Bajvočku. Takže celý podcast jedině je tam a znova opakuju, že tam je 35% sleva do konce léta. Kdo si to zaplatí teď a nezruší, už to může platit do Aleluja. Aleluja, já jsem bowler. Yes. Mluvili jsme, hodně jsme rozebírali vlastně ten case okolo Bulhara, přijetí té desky a nebo nepřijetí, že jo, vlastně reakce. No, reakce. Ze všech možných úhlů jsme to, myslím, že jsme to rozebrali úplně do mrtě. Do Aleluja. Bavili jsme se taky o tom, co aktuálně dělá Izomandias, že jo? Pro český rap. To je, myslím, hodně zajímavý. A co jsme ještě řešili? Odpovídali jsme klasicky na dotazy lidí s Hero. Tam bylo něco o Travisovi. Tam bylo něco o Travisovi, o Lukasi Doupovi, zajímavá. Taky. A třeba jsme dali tip na oblíbený rapový filmy a dokumenty. Dokumenty, yes. Takže tak. Víc jako pozitivní věc na tom pro mě je to, že z něj najednou tímhle cítím, že mu záleží na té scéně. Hmm? Na stavu českého rapu. Což jsem předtím necítil moc. Jo. Předtím mi přišlo jenom, že mu záleží jako na tom milion plus. Jako. Ale to nemůže vydržet, reálně. No. Jakože to nemá šanci vydržet. Jakože jako, je to bezvadný, že máš tři festivaly. Rok. Nesmysl. Nebo jak to není udržitelné. To už pamatujeme, jaký tři festivaly byly. Že? No. Hip-hop Jam pak byl. Hip-hop All Stars a Hip-hop Jam. A prostě se to vymlátí, protože prostě nic jiného nevíš. To se vymlátí, přežije jeden a tam a záleží. Ostatní zapláčou. No víš co, ty nemůžeš, já nevím, jestli jsou to dlouhodobější projekty, nebo je to jenom letos. To bude jenom letos, to nebude. Ale ty nemůžeš dlouhodobě fungovat na tom, že tam máš jenom českou scénu, to prostě nejde. Takže Paid in Full Juice a Hustle and Flow. Tři nejlepší rapový filmy za mě. Jako mně se docela líbilo, když jsem byl mladší, jak se mi líbilo to Get Rich or Die Trying. Jsem si říkal, že Gimple. Já jsem si to fakt myslel. Škoda. Jako Gimple mám taky rád. To je jasný, že máš rád Gimple. Ale podle mě součást toho je, jak jsi říkal, že jsi fotil vlastně ten jakoby, no, kolik se prodalo toho merch a tak, tak si myslím, že furt jako jsme v Česku. A tyto lidi, jako hodně lidí to cení. Jako, a, jako už je to lepší, podle mě, než to bylo jako dřív. Ale podle mě spousta lidí to má tady takhle někde jako v hlavě zafixovaný. A je tam takovej ten... Taková ta nedůvěra až taková jako vlastně... Tohle lidi jako může naštvat nějakým způsobem. Jako ten, no, ten určitě, úspěch. Ještě s tím jako, ten úspěch, to je prostě fakt red flag jako totální. Ještě s tím pohledem toho, že si myslí, že neumí rapovat. Takže ty si jakoby to, jdeš do toho spojíš... s tím, že si myslí, že on si to absolutně nezaslí. No, tohle proto přesně. Proto spoustu lidí píše, jo. Že je overhype. Jo, a tyhle dvě věci, když spojíš, tak je to opravdu, jako tam už je, není kde brát. Jako no, a já si myslím, že na tu kreativu jako...
No, jasně, je to strašně těžký to prostě zvládnout a jít tam s tou lehkostí, kterou jsi měl, to je pravda. Když jsi vydělával z hudby 5000 korun měsíčně a teď vyděláváš 500 000 korun měsíčně, tu lehkost si jako... Nepřeneseš moc, no. To nejde, ty vole. Jo. Tlačí, vyloženě tlačí. Jakoby nějaký menší rapery, který, že jo, Rika Hart, Luka Brasi, PTK, Bulhara, dá se říct taky, že jo. Jako Bulhara pořád sdílí, že jo. Šimiho. Jako, no, jasně. A vlastně si i třeba bere na tu tour, jako víš co. Že tam dá jako, no. Jako guest, no. Prostě, že tam mají svůj show, no. Asi předpokládám. Foresta Blanta, že jo. To ještě před rokem bych ti řekl, že v životě mu Iza nedá feed, jako. A teď úplně prostě vlastně skoro na každý desce teď, co vycházela, jakože. To je při jakej zdravej, když se to nepřežene, hodně zdravej, jako, já nevím, v jakým je, jako, mentální pozici teď. Já si myslím, že na té desce to je, jako, docela slyšet, že asi nechci mu, jako, nějak šát do svědomí nebo něco, ale myslím si, že na tom není moc dobře. Jak mě třeba vadí, ale mě třeba přijde divný, jak tam má ten track, to Čistá práce. Nebo jak se to jmenuje, on tam říká hnusný město, hnusný lidi, všechny vás vidím, nebo něco takového. No, to tam je, no. Ty vole, to je jako... A třeba on udělal, to bylo, myslím, že byla první deska, u který udělal to, že si jakoby skryl všechny příspěvky na Instagramu. A vždycky třeba 3 dny dával na storyčko jenom nějaký video, třeba jak típá cigaretu do CDčka, ne? A prostě takový ty promo videa jakoby na stories, ale pak to udělal znova u toho Takhle Sofia. Zase si jakoby skryl celý Instagram a zase jenom ty videa na storyčka. A příspěvky ve 12 a v 8 večer, no, a před album stream. A pak to udělal a já jsem si říkal, no tak já u toho Takhle Sofia, u toho jakoby rolloutu, jsem si říkal, no tak já už představím, co bude jakoby následovat. A on to pak udělal ještě znova na tom Romeovi. A když jsem to viděl, tak jsem si říkal, ty vole, tak jako to už je nuda, že jo?